Bena. Pojďme se podívat tady na to nejzajímavější z celého utkání. Začínáme golem na 1-0, kdy výbornou práci odvedl Rok Macuch. Výborně forčekoval, kotouč se odrazil k Davidu Březinovi, který trefil Králův Teploměr. Zubři vedli 1-0. Poté následovala šance Josefa Koláčka. Kotouč poskakoval v brankovišti, kde ho Zubři zalehli svým tělem. Danielu Indrákovi se to rozhodnutí nelíbilo, ale myslím si, že správně odpískáno trestné střílení za zalehnutí kotouče v brankovišti. Trestného střílení se ujal sám Josef Koláček, ale výborně ho vychytal Michal Postava, kdy vybruslil jeho střelecký úhel. Na 1-1 vyrovnal Přemysl Svoboda. Nejprve o pár vteřin před touhle akcí ho Postava vychytal, ale Svoboda se dostal do podobné situace a dokázal rovněž trefit Teploměr. 1-1, tady máme vynikající akci po ose, Procházka, Přemysl Svoboda, který si tak připsal druhý gol v utkání a dal na 2-1. Zubři se tlačili za vyrovnáním, měli spoustu šancí. Myslím si, že jsme sledovali opravdu krásné vyrovnané utkání. Tady sledujete šanci Procházky, která skončila na pravé tyči. Tady Jakub Svoboda, který propasíroval kotouč za záda Tomáše Krále, ten poskakoval před brankovištěm, ale ani nikdo ze Zubrů ho nedokázal dorazit do odkryté brány. A na druhé straně mohlo rozhodnout 5 minut do konce Přemysl Svoboda a připsat si hat-trick, ale vychytal ho Michal Postava. Zubři se v závěru, jak jsem domluvil, hnali v tlaku do vyrovnání, ale to se jim již nepovedlo. Skvělá atmosféra v Přelovské Mehoraně je nedohnala do vyrovnání a poslední utkání do